Tak Tomáš, dneska jsme měli velkou šanci sérii ukončit. Zápas jsme i velice dobře začali. Vytvořili jsme si náskok dvougólový a potom se to nějak zvrtlo. Je pravda, že za stavu 2-0 jsme měli hrát daleko jednodušeji. Měli jsme to klidně vyhazovat na icingy a myslím, že kdybychom to udrželi do konce druhé třetiny za stavu 2-0, tak jsme ten zápas zvládli. Bohužel se nám to nepovedlo a jedeme na sedmý zápas do Jihlavy a to je 50-50 a musíme to zvládnout. Co myslíš vedlo k tomu obratu? To, že my jsme vlastně přestali být tak aktivní, nebo oni vlastně víceméně, protože oni vypadali, že víceméně se jenom brání, jakože nemají moc sil? No, tak tam se jim povedla vlastně ta přesilovka hned, jak na 2-1 a pak samozřejmě trestní střílení, který pro mě jeli hezky. Pak vlastně to bylo zase po třetině nějak 2-2, takže to bylo vlastně otevřený a bylo to zase o jednom gólu jako ty předešlý zápasy. Bohužel jsme ho dostali my tentokrát. Ono asi už potom to byla i vlastně trošku nervozita, že? Protože my jsme vedli 2-0, to bylo 2-2, pořád jsme měli ještě nějaké šance, ale bohužel ty jsme neproměnili. Já bych ani neřekl nervozita, my jsme samozřejmě chtěli pořád ten výsledek, bylo to pořád vlastně 2-2, takže jsme chtěli toho góla třetího dát my, bylo to pořád otevřený, jak jsem říkal před chvilkou. Bohužel toho třetího góla dali oni, trošku ze štěstím a jdeme na sedmý zápas do hlavy. Tam to asi určitě nebylo lehké, protože oni budou zase doma, ale jak je vidět, tak i venku se dá v bouřlivé kulise vyhrát. Ne, tak já myslím, že ten sedmý zápas je 50-50 a vlastně teď konečně ta série pozná vítěze a já věřím, že to budeme my.